Je to trochu daný tím, že nejste třeba takový typický startup, víš, protože z toho, jo. co ty mi povídáš, že <laughs> prostě vybudovat firmu na sto let, to není to, co dneska vlastně v tom Silicon Valley ale souhlasno, já zároveň jsem teďka se sexuářema seděl asi před týdnem dvěma a přece jsem jim říkal, že asi to není jako ani, ani populární si to přiznat, ale my máme, ať už díky Martinovi nebo díky ostatním akcionářům jako velmi unikátní příležitost, že jsme jako po X let mohli dělat jako spoustu chyb a měli relativně velkou toleranci vzhledem k velikosti té vize, přijít na koncept dělání udržitelného přepravce všeho, který začínáme dělat dneska. A předtím to bylo hodně na krev, a že to musíme přežít a zvládnout, a tak a přesně jako dát prostor tomu konceptu, který už jako v taxíku byl unikátní, ale teďka ten koncept upgradeovat jako výš, aby opravdu se stal zároveň zajímavým biznesem, nejenom zajímavou ideou, která je založena na dobrých hodnotách, jo, ale teďka asi ta udržitelnost a dlouhodobost je něco, co by bez těch akcionářů, který tam máme, jako nešla a není určitě jako typicky startupová. No možná není zároveň dobře jako startup chápat jako něco, co někdo jako vyhoní a za tři roky prodá. Jo? Hmm. To, to, je taky otázka. Jo? Že možná to je koncept, který teďka známe, ale proč by nemělo, nemohl, být startup něco, co je jako myšlenka, která se jenom prokázala jako opakovatelně replikovatelná a zároveň jako může pokračovat udržitelně dál. Hmm. možná by zajímalo, co vlastně liftágo dneska je, nebo jestli by se mohl říct nějaký ty principy udržitelnosti. Jo? Protože já vlastně, když si kouknu na tu historii, tak já mám pocit, že Liftago vlastně bylo různé věci v různých etapách. Jo? Od, jak se říkal, té úvodní eh, velké vize, která směřovala hodně k autonomním autům a tak dále, po vlastně... Jedno dobu se tomu říkal snad alternativní tak služba nebo něco takového. To spíš tomu vždycky novináři nevidí, jak, <laughs> jak protože uh, jistí konkurenti nechtěli být nazývání taxi službou, teď, teďka už jim to nějak nevadí nějakým způsobem. A takže aby, aby jakoby mohli obcházet zákon, tak si říkali, že jsou to jako něco jiného. Tím pádem novinář novináři začali říkat, že jsou to alternativní. No. To je celý. Hmm. My jsme se nějak jako báli a zároveň nezříkali toho, ty nálepky, Tak taxi, protože jsme věděli, že prostě z našeho chování mají odpovědnost bohužel ti řidiči podle českého zákona. Dneska už ne, ale od prvního sedmí už ne. Ale, hmm. ale historicky by z našeho chování měli spíš jako odpovědnost, nebo spíš jako trestní odpovědnost uh, ti, ti, řidiči, proto jsme to nedělali. No a ty se z toho no, možná, možná, mě zajímaly ty kroky, víš, tak jako je. začalo to teda to tak, v taksi službou. Dneska už si naznačil, že jste vlastně přepravce všeho, nebo. začínáme být přepravce všeho. No, tak uh, my jsme od samého začátku chtěli být jako nějakým uh, udržitelnou technologií v přepravě. Jo, a ta cesta postupně se vyvíjela, takže jsme zjistili, že potřebujeme zajistit, aby ten řidič uh, v tom taxíku si vydělal. Um, proto fungujeme ne, i na bázi aukce, kdy řidič ovládá cenu, to znamená, ta cena se stanovuje nějakým způsobem tržně, nebo co nejblíž jakoby tržně, jak to jde. A to je tak, takhle to vlastně nikdo moc na světě nedělá, že by nechával na přepravcích jako, uh, bydovat a soutěžit o toho zákazníka. A to nám začalo fungovat. Viděli jsme, že díky tomu přitahujeme fakt dobrý řidiče z toho trhu, ať už začali klasickým taxikem nebo začali Uberem, tak dneska to je na lift odhadem tak 50-50. Mm -hmm. Jestli ten řidič přišel z, jako z old school taxi, když to tak řeknu, nebo ho vychovala nějaká jako mladá uh, progresivní služba. No a tím, že jsme viděli, že na té na tý bázi té aukce a toho tržiště si jako těm řidičům vyděláme víc a že u nás zůstávají, tak jsme přemýšleli, jak dál jako, uh, vlastně posílit ten koncept toho, že. Dělat tržiště přepravců, vlastně, než dělat provider a přepravy. A, a díky tomu se postupně jako ukázala ta cesta i, i té logistiky. Jsem asi před dvěma, třema lety s má nebo prvně za týmem přišel a začal se jim kreslit, tak mi dává smysl. Že proč by ten přepravce osob měl jako čekat na další špičku, když, když on jako ne, ne, z té ulice nepůjde ven, protože potřebuje si aspoň trefit jako dvě-tři špičky za den, aby si vydělal, Tak mezi tím, mezi tím, proč by nemohl vozit něco jiného, když to město to potřebuje. No a postupně jsme začali oběhávat různé jako subjekty, na trhu e-commerce nebo ne e-commerce a začal se jako na těch jejich datech jako ukazovat, že to jako ta teorie by mohla jako platit. Že když jedno přepravce něčeho budeme učit vozit ještě kousek něčeho jiného, takže to může být ekonomicky velmi výhodný pro všechny strany. No a proto to je ta cesta, jak jsme se postupně začínáme stávat jako z, řekněme, platformy na taxi přepravce, nebo tržiště taxíků se začínáme stát přepravce jako, nebo tržištěm přepravy všeho, protože už dneska vozíme nízké jednotky, tisíc, jednotky desítek tisíc balíků nebo zásilek, což už není málo a vlastně velmi rychle to narostlo, nejenom díky koroně, ale spíš jako díky dlouhodobé snaze a a, vlastně jako jenom nám zůstávají ty nálepky. Že? Tříž byla nálepka toho uh, taxikáře a teďka je nálepka, že najednou jako taxikář už teda jako jsme, uh, byť online, tak je jak to, že jako fušujeme něco do logistiky, že to je asi nějaká bokovka. No. A když někomu potom řeknu, hele, sorry, jako my s Auzo už děláme čtyři typy přeprav, uh, vozíme desítky tisíc balíků měsíčně jako za velmi krátkou dobu, Děla, vozíme rohlík, nějaký jídlo, de facto úplně jedno, co vozíš, protože ty prostě bereš přepravce z jednoho velmi velkého trhu a učíš ho no, transportovat něco jiného, protože pro to město i pro něj, i pro toho partnera je to dobrý. Protože prostě, když máš někoho, kdo má zaplacený auto i sebe, ty mu dáš jako ekonomiku, ekonomiku, navíc, tak to zákonitě musí být jako ekonomický i pro ten e-commerce e partnera, i pro tebe, i pro toho řidiče. Je to prostě brutální win-win i pro to město, protože nepotřebuje nabrat dalšího kurýra, když tam má jednoho, který ho učí udělat ještě kousek navíc. Hmm. Jo, a to je ta cesta jakoby, k tomu od, od toho taxi až po tu přepravu všeho. A teďka jsme na začátku toho. To jako není, že by to je dan deal, to není. Čelíme spoustu jako škatulkám, co jako nejde, že to je blbost a, a tak.